Zdravím všechny příznivce skvělého pokru a tentokrát vás pozvu do daleké Bratislavy. Pokud to máte kousek tenhle pátek a tuhle sobotu, je tam pro vás připraven skvělý turnaj. Spade Poker Tour o 100 000 euro. Ne 100 000 kaček, ale 100 000 euro. A samozřejmě tam uvidíme pátek a sobota. Buy-in je 199 Eček. A pokud u vstupu, když budete platit svůj buy-in, řeknete, že jste od Spade Poker a heslo Ruda, tak získáváte slevu na ubytko, získáváte vstupenku do Poker Lounge, budete mít drinky zdarma a ještě 10 z vás může vyhrát skvělé tikety v losovačce na další skvělé turnaje. Takže tento pátek a sobota Bratislava, Banco Casino, Spade Poker Tour a 100 000 euro. Těším se na vás. No a třeba v pondělí na finálovém stolu a k tomu i živé kamery.